Dnes si policisté došlápnou na ozbrojeného muže na cizí zahradě. Stoj! Na zem! Odložte to zem! Nechte mě bejt! Já to bych to neudělal, nechte mě bejt! Co se tady dělal? Co jsem tady s kamarádem, ne asi. Budou řešit spor prodavačky se zákazníkem. Ukrad nějaký pití. To by bylo, jste nakoupil trochu víc, no. No co jste si nakoupil, jste to všechno nakrát. Jste držitel zbrojního průkazu? Jo, jsem. Překvapí dva lupiče. Lehněte si na zem, okamžitě! Policie, lehněte si na zem! Jsme tady prostý žárovky. Nám bylo nahlášeno, že došlo ke vloupání tady. A co to zámky vylámaný? A nakonec na ubytovně prověří podezřelého muže bez dokladů. To není on, to je odcizená občanka. Já, jo, to jsem já. Máte co na tom sáčku? Nic, no. Odstupte si od toho, odstupte si. Delta 100, Delta 100. Máte u sebe nějakou zbraň? Pravdivé příběhy. Reální policisté v nasazení. Policie v akci. V případě dopravní nehody byste měli zavolat na linku 158, je-li jednou ze složek nehody alkohol, zranění, škoda na majetku třetí osoby nebo zjevná škoda přesahující 100 000 korun. Pak by vám na pomoc vjeli například nadstrážmistr Milan Janeček a nadpraporčík Danuše Doudová. Co to je tohleto? To jsou obytné domy? Asi jo. S těma okýnečkama. Centimetr na centimetr. Je tam třeba mají toalety. Ve všech oknech? Tam jiný okna nebyly, tam byly rozměry okén takhle. Tak to může být chodba, většinou takhle malý ty okna. Ale tam jiný okna nebyly, no. Na celém baráku. Fakt, celý ten komplex. Proto jsem na to koukala. Mít do obyváku v okno jako na záchodě. Stovko, je nějaký problém, jenom to chrčí. Vůbec nic neslyším. Delta 107, Delta 107, já 100. Stovka na břímu, stovka, už je ti rozumět. 107, jeďte mi do ulice Studnická 24 na Praze 9. Oznamovatelka uvádí, že sama doma a na zahradě vidí nějakého muže ze zbraní. Tak si pospěšte. Děkuji. 107, rozumí, jede věc prověřit, muž se zbraní. Hlášení vypadá velmi vážně a muž se zbraní na zahradě by vyděsil každého. Delta 107 už ale spěchá na místo. Dobrý den. Dobrý den, zase jsem vám zvolala. Já tady někoho máme na zahradě, nějakého pána. Má takový, máme dlouhý, má dlouhý vlasy, tady pojďte tady. Já jsem se bála být sama v baráku, protože nevím. Stopko, 107 na místě, oznamovatelka na nás čeká, hlásí muže ze zbraní na zahradě. Jdeme dovnitř. Je pořád na zahradě, jo? Je na zahradě. Tak ještě radši stranou, ano? Tady takhle dolů. Má dlouhý vlasy, šedivou bundu, jo? Tam jsou ještě dveře, tak za těma dveřma se dostanete do toho dvora. Než jsme se šli dolů na zahradu, tak jsme prohledali místnosti, které jsme cestou potkali z toho důvodu, abychom zjistili, jestli muž se náhodou mezi tím neukryl do nějaké z místností, anebo jestli tam není nějaký z jeho kamarádů, abychom eliminovali nebezpečí. Stoj! Na zem! Odložte to zbraň! Na zem! Na zem! Stoj! Pojďte, to je normální, pojďte mě! Co tady děláte? Dostaňte nohy! Dostaňte mě bejt, co jste mě udělal, Ruce dozadu, ruce dozadu! Nedal! Ruce dozadu! Muž měl rozepnutou bundu a přes rozepnutou bundu jsme viděli, že má za kalhoty zastrčenou zbraň. Sklidněte se! Co jste tady dělal? Co jsem tady s kamarádem, ne asi. A tady jsou u sebe nějakou zbraň? Nemám nic! Nechte mě bejt! Mě se do petiku možná zajišťovat. A prohledám. Jo, pust mě! Uklidněte se. Pust mě! Dobrý. Kousnu to botu, ty vole! Tak půjď, jak jsem zaprasnej kvůli tobě, za nic! Měl jsem uposlechnout vizi kolegy. Jak jsi si měl proběhnout, na co je tam špatnýho? Na cizí zahradě ze zbraní. Tak na cizí zahradě se nenavštěvě, ne? Pokud jste plno,
Nahoru. Stavejte přes koleno. Když jsme muže vedli do domu, tak říkal, že je všechno v pořádku, že ta zbraň není zbraň, že je to pouze zapalovač. Stále opakoval, že je tady na pozvání. Takže vám to připadá úplně normální, kde je to plní. Vy jste ho chytli, takže, super. Takhle dáme. Super, moc krát, děkuju. Děkuju vám, děkuju. To jsi byla ty, jo. Vy se znáte? Já vůbec ho neznám, já jsem ho v životě neviděla. Já jsem jenom teďka jsem koukala na zahradu a viděla jsem, že tam je na zahradě. Jinak vůbec jsem ho neznám. Říkal, že je tady na pozvání. Není, my jsme vůbec. Jsou tomu nevěstry, se na něj koukněte, jak vypadá. Tak hovorám, to průkaz u sebe. Prosím, máte občanský průkaz? Mám. Tamhle v kabelce. Přiznávám, paso. A ty jsi kovče normální. Smetáce. Bodzácký. Já vůbec neznám. Fakt ho neznám. Opravdu ho neznám. Nějakých penězích. Já jsem tady v baráku úplně sama. Já vůbec tady nikoho nemám. Proto jsem se i bála. O jakých penězích tady mluvíte? Já nemůžu chodit. U toho chození můžete mluvit. Tady, o jakých penězích? Tohle je barák mý maminky a tatínka, my tady bydlíme. Takže... Vy to můžete, ale vidíte poprvé. Poprvé ho vidím. To není pravda, ty lžeš? Tady jsem barák úplně sama. Tu poštu jsem udělal s jím brákou. To byste pěkný kovče na normálně, vůbec ne. Stop, to prosím tě. Daniela Vykovská, narozená. A to víte, čo můžu stíhnit tomu, k čemu vyjářit. Potřebuji registraci. Máte bratra? Ano, mám. 107 rozumí. Tomáš. A kde se nachází váš bratr Tomáš? To já teďka nevím. Já jsem tady jsem baráku sama. Opravdu nevím, jestli někde v práci, nebo... Vy máte... Šel na koupě, je nahoře! Vůbec nevím. Já ho s prachem asi, ne? To je nahoře. Baráku někde bude, jak mám vědět, já jsem si byl zapálit, jsem neviděl. Takže pokud tady nikdo není, tak nás pustíte. Vy máte, že patru tady nahoře? Jo, můžete se podívat. Dobře, takže pána tady... Nikdo tady není. Dozvěděli jsme se, že by se v objektu měla nacházet ještě jedna osoba. Muž bude připoután ke sloupku a my jdeme prohlížet další prostory. Teď rozumím, to sedmičko omezenou osobu připoutáváte k kabinému předmětu a jste pán rozpor další osobu. Okay. To se není pravda. Ty jsi takovej smeták. Ty jsi tím, se skvěděte. Přestaňte. Přestaňte. Já jsem vás životě neviděla, vůbec nevím, kdo jste. Jak ho držel? Jsem asi, co bych asi byl, s kým jsem tu poštu udělal, jste bráchu, no, když ho to možná, že jsem má. Vůbec, takže vy se poznáváte kolbužnímu přepadení pošty? Ano, paso. A kdo ho udělal s vámi? Její bratr. Tahle ta stresová situace někdy na pachatele zapůsobí tak, že řekne, aniž by věděl, co říká, anebo aniž by to chtěl říct. Takže myslím si, že tahle ta stresová situace na tohohle pachatele zapracovala a on nám řekl to, co my jsme potřebovali. To znamená, že on udělal lopežné přepadení nebo že se podílal na lopežné přepadení a hlavně nám prozradil spolupachatele, to znamená bratra té ženy, u které jsme byli. Je ozbrojen, váš kolega. Není ozbrojen, nebojte se. Tady nahoře jsou dva pokoje. Tady jo. Ano. Je to smetá normální. Bonzáckej. A ty jsi ještě větší. Někde bude zalezlej. Si to nechápu, to opravdu že ne. Jelikož kolik dní jsme neviděli, jak ten prostor nahoře vypadá, šli jsme opatrně, byli jsme připraveni na cokoliv. Kolegyně mě zajišťovala, já jsem šel jako první, prohlížili jsme všechny místnosti, pokaždé, když místnost byla prázdná, dali jsme na sebe nějaký signál. Čistý. Já odezvu. Tady jsem slyšel nějaký pohyb. Pane Mikulovský, jste tady? Hele, bota. Pane Mikulovský, staňte. Pomalu, ať vidíme na ruce. Obě dvě ruce chci vidět. Obě dvě ruce nahoru! Opřete se, hraněte se, já to pustil. Muž byl pod postelí, vyzvala jsem ho, aby vstal, aby vstával tak, abychom viděli na ruce. Lehl si na postel, kolega mu přiložil služební pouta a já jsem si přes operačního zavolala na místo další hlídku, aby muže odvezla k nám na služebnu. Tady se, ty seš chápek. Ty seš chápek. Znáte ho? Ano, to je můj bratr. Komá. Jste o něm nevěděla, že je tady? Ne, vůbec. Ale mluvit, nebo... Já nevím, jste nevěděla, že je po něm vyhlášený celostátní pátrání? Ale věděla, to je to pátrání. Věděla jsem to, věděla, ale u něho musíme zpátky. Nebyli i rodiče, tak musíme zpátky. Takže, že to vlastně nějaký... Počkej,
Za pomoci druhé služební hlídky byl jeden muž odvezen k nám na služebnu a my s kolegou jsme odvážili druhého muže k nám na služebnu, aby podali vysvětlení. Tak, pán už je odvezen k nám, vy chviličku počkáte, kolega přijde, on vás odpoutá, pojedete k nám na služebnu, vy se zbalíte a přijdete k nám. Já vám nevěřím, že jste nevěděla o tom, že váš bratr tady... Bonzák! Teď se mnou půjdete na chodu, protože by tam měla být nějaká taška, takže pojďte. Stále tvrdíte, že ani o té tašce nic nevíte? Nevím vůbec o ničem, já jsem mezi ní nevěděla, že tady ten bratr je. Bydlíte tady? S rodiči. Takže víte o tom, váš bratr byl tamhle. Takže pojďte se mnou do té místnosti. Doprava. Doprava. Byl tamhle za postelí, takže se podívejte, jestli tam něco je. Tady nějaká taška, to je... Proste? Neznám tu tašku, to není naše. Nikdy jste ji neviděla? Ne, ne, ne. Takže co je v té obálce, nevíte? Vůbec nevím. Nikdy jste vůbec... to neviděla? Ne, ani dobře. Takovou hotovost ani nemáme doma. Dobře. Stopko. Víte, co jako brácha je opravdu hodnej. On jako sedmička našla nic by takový tašku, neudělal kde nic. Byla obálka a v ní byla finanční hotovost. Případ, kdy žena vidí na zahradě muže ozbrojeného, se nakonec vyvinul úplně jinak. Ve skutečnosti je vidět, že mezi lupami žádné kamarádství a přátelství není, že peníze jsou až na prvním místě, protože kdyby tady tohle existovalo, tak my se vlastně o druhém muži vůbec nedozvíme a žádné peníze neobjevíme. Kolega sem posílá další hlídku, přijede sem technik, udělá tady, vezme tady otisky, vy tady na ně počkáte. Jakmile tady kolegové skončí, tak vy přijdete k nám na služebnu a všechno tady se píšeme. A dobře si rozmyslete, co nám řeknete. Opravdu balancujete na hraně nože. Ano? Dobře. Já mám Tomáše totiž hrozně moc ráda. To chápu, že je to můj bratr. To máte opravdu ráda. Ale pokud se dopustí nějakého trestného činu, tak bratr, nebratr, vaše povinnost je podle zákona to akci. Nahlásit. Plánovala celou akci, ano, tam ví. Dobře. Nebojte, budete mít velkou možnost vám všechno říct. Takže právníka, váš advokáta. Bratr už je u nás na služebně, pána si odvážíme, vy teda počkáte na... Příjezd hlídky, ukážete technikumu místo, kde jsme našli tuhle tu tašku. Nebojte. Technik až skončí, vy se oblečete, přijdete k nám. Služebna je na konci ulice, víte, chodíte kolem denně, když jdete na nákup, ano? Dobře. Při advokáta. Dobře, všechno udělám tak, jak jste mi řekla. Hodný bratr by rozhodně neměl plánovat vloupání a krádež do domu vlastní sestry. Snad si to na místním oddělení uvědomí on i jeho kumpán. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.